Bratři a sestry, vážení přátelé, mám velikou radost, že se smíme po delší době znovu setkat. Setkat se jako církev Pána Ježíše Krista, jako rodina, jako bratři a sestry. A tak možná, že i toto odloučení mělo pro nás velký význam, aby jsme si uvědomili, jaké obrovské bohatství je scházet se se sborem, jako bratři a sestry. Dovolte mi na začátek několik organizačních věcí. Rozestupy dodržujete, je to úžasné, ty zelené nálepky jsou jenom proto, aby kdyby náhodou někdo chtěl sedět 2 metry od toho druhého, tak bychom si měli sednout na ty zelené nálepky. A co se týče roušek, tak pokud dodržujeme tyto rozestupy, tak momentálně mít nemusíte, až když potom byste se shlukovali a povídali, jakože věřím, že určitě se po shromáždění budete shlukovat a povídat si. Takže potom bych vás požádal, abyste si roušky nasadili. Jak jsem řekl, jsem velice vděčný, že se můžeme dneska po delší době sejít a je před námi takové úžasné téma na nebevzetí Pána Ježíše Krista, což je naše obrovská radost a obrovská naděje, protože na tom stojí celá naše víra. Kdyby Pán Ježíš Kristus byl mrtvý a zůstal by v hrobě, tak by naše víra byla zbytečná. Dovolte mi na začátek přečíst verš z Lukášova evangelia, 18. kapitola, 6. až 8. verš. Tehdy Pán řekl, slyšeli jste, co řekl ten nespravedlivý soudce? A Bůh snad nezjedná právo svým vyvoleným, kteří k němu volají dnem i nocí. Myslíte, že jim bude otálet pomoci? Říkám vám, že jim zjedná právo, a to rychle. Až ale přijde syn člověka, zdališ najde na zemi víru? Prosím, postaňme, pomodlíme se společně. Pane Ježíši Kriste, skláníme se před tebou, před tvojí milostí, před tvojí moudrostí, před tvojí velikostí. Chceme tě chválit a děkovat ti z celého srdce, že se tady už smíme znovu scházet. Že se smíme scházet i na tomto místě, že nám to bylo umožněno jako tvá církev, jako tvůj lid těžce vydobený, těžce vykoupený tím nejdražším a nejcennějším na světě, tvojí svatou, čistou krví. Pane Ježíši Kriste, skláníme se před tebou jako tvé děti a radujeme se z toho, že ty jsi živý Bůh, že ty jsi podle písem stal z mrtvých 3. dne. Pane, tak toužíme znovu prožívat tvoji blízkost, toužíme, aby ses dotýkal a procházel se od srdce k srdci, aby ses dotýkal každého jednoho z nás. Já tě moc prosím, aby jsme otevřeli oči k vidění a uši k slyšení, aby jsme dokázali rozpoznat tvůj boží hlas, aby jsme se dokázali radovat ze tvé přítomnosti a načerpat i z této chvíle síly pro ty další dny, po které ty nás tady ponecháš. Chci tě prosit a přimlouvat se i za ty lidi, za ty bratry a sestry, kteří jsou třeba nemocní a nemohli sem na toto místo přijít, aby i je si potěšoval Pane Ježíši. Děkujeme. Amen. Thank you.
To, že vystoupil, musí znamenat, že předtím také sestoupil dolů na zem. Ten, který sestoupil, je právě ten, který vystoupil vysoko nad všechna nebesa, aby naplnil všechno. Nyní bych poprosil našeho kazatele Dalimila, aby nám posloužil na již zmíněné téma na nebevzetí Pána Ježíše. Série kázání, pěti kázání o nás. Co to nás znamená? To nás je největší možné nás. Největší možné nás. Nejenom nás jako mě a mou milou, nejenom nás jako širší rodinu, nejenom nás jako sbor církve bratrské v Olomouci, nejenom nás jako církev bratrskou, nejenom nás jako křesťany, nejenom nás. O nás. A o lidech, kteří jsou spojeni s Bohem. První, o nás. Kam koukáme? Kam koukáme? To, co nás mění, jsou zážitky. Ten největší globální zážitek, který teď prožíváme všichni my, to největší my, co může být, tak nás změní. Protože nás mění zážitky. Naše zbožnost byla a je, vždycky bude hmatatelná, smyslná. Zrakem, sluchem, dotekem, skrze svět, skrze druhé lidi, skrze slova, zažíváme sami sebe a zažíváme Boha. A biblické příběhy nás přenáší vlastně v něčem do světa, který stojí mimo nás, mimo náš čas, ale my se do toho příběhu noříme a stáváme se postavami, které v něm jsou, a tedy zažíváme to, co zažívali oni. Slyšíme to, co slyšeli oni. Cítíme to, co cítili oni. A jsme změněni tak, jako oni. Tedy možná. To je církev. Církev je společenství lidí, které si ještě nepřestalo vyprávět staré příběhy a nořit se do nich. Ať už v písních, anebo v kázáních, nebo ve svátostech. A tak, dnes se staneme skupinou Ježíšových učedníků. Zvu vás, abychom se jimi stali dnes. Už je to víc jak měsíc, co se nám vzkříšený Ježíš zjevuje. Kdo jste sledovali to v té mezeře mezi našimi reálnými fyzickými bohoslužbami, kdo jste sledovali nějaká moje kázání, tak jsme vlastně procházeli ten příběh těch učedníků, kteří se nejdřív s Ježíšem setkávají, postupně se s ním loučí, potom ho vidí jak umřel, pak ho vidí vzkříšeného a pak se s ním zase v těch 40 dnech dál setkávají. A tak pokračujeme v tomto setkávání. Učedníci i my jsme si na Ježíše už zvykli, že se občas zjeví zčista jasna mezi námi a dá si s námi chleba a rybu a dokazuje nám, že je vzkříšen. A teď nás společně čeká zase nový zážitek. Zážitek, na který budeme dlouho vzpomínat. Skutky apoštolské, 1. kapitola, od 6. verše. Když se sešli, tázali se ho. Pane, už v tomto čase obnovíš království pro Izrael? Pokládáme Ježíši otázku. Díváme se k němu, který stojí mezi námi, a obracíme se k němu s otázkou. Tak co? Už se staneš králem? Už je to měsíc, co jsi byl vzkříšen, trochu dál. Máme dojem, že tak začínáme přišlapovat na místě, nic se neděje. Co bude dál? Slovo už
zaznívá s takovou jistou nevyčkavostí. Známe ho, že? Už tam budem. Tady se děti po 5 minutách na vlaku do Prahy. Už bude večeře, ptá se hladová manželka svého muže. A on odpovídá, už si spravila to světlo na záchodě. Už to bude, už obnovíš království, Ježíši. Tato otázka předpokládá ještě něco jiného. Abychom se tuto otázku vůbec mohli ptát, to už, tak musíme se předtím v životě rozhlédnout a zjistit, že nám něco chybí, že tady ta večeře ještě není, že se mi tam nelíbí v tom vlaku a že chci vidět na záchodě. Abych se tuto otázku mohl zeptat, abych se k Ježíši mohl obrátit s otázkou už, tak musím předtím vidět svět okolo sebe, kde by něco chybí. Co jim chybí? Chybí král. Už budeš králem? Už přijde království? Tedy předtím se dívají na svět a chybí král. Chybí ten, kdo bude garantovat řád, že věci budou správně fungovat. Chybí král, který je jako zdroj síly a požehnání ke svým poddaným. Tento král jim chybí. Nám také. Každý z nás dovedeme v tom výseku, maličkém výseku světa, ve kterém se pohybujeme, každý z nás dovedeme ukázat prstem na řadu nedostatků. Jen si to zkuste. Co u vás doma nefunguje? Co ve vašich vztazích nefunguje? Kde nějaký nedostatek? Kde něco dře? Kde to není podle řádu tohoto světa? Kde necít, nemáte sílu? Co je potřeba vylepšit, opravit, napravit? Spolu s učedníky tedy nejdřív vidíme svět bez krále. A tak se díváme správným směrem k Ježíši Kristu a ptáme se, tak už? Už s tím hodláš něco udělat? Ježíši, už v tomto čase obnovíš království pro Izrael. Už v tomto čase obnovíš království v naší rodině, v našem státě, v mém vlastním srdci, v mém sboru, kdy už zažíváme to. Nejenom, že jsme to četli, zažíváme tuto chvíli. Díváme se nejdřív do světa, říkáme, pak se obracíme k Ježíši a říkáme, kdy už. Co na to Ježíš? Co nám řekne? Řekl jim, nepřísluší vám poznat časy a doby, které Otec uložil ve své vlastní pravomoci. Co cítíme? Jakoby nás odbil. Jakoby nám vlastně řekl, do toho vám vůbec nic není. Kdy to bude? Až to bude, tak to bude. O čase nápravy rozhoduje Bůh. A tak se možná hnedka se s učedníky tak trochu zastydíme. Měli jsme dobrý návrh. Vidíme problém světa, tak se obracíme k Ježíši a říkáme, tak už? On říká, to není vaše věc, jestli už. To je Boží věc. Co pak Ježíš nevidí, že potřebujeme krále? Že potřebujeme zdroj síly a proměny? Že potřebujeme někoho, kdo uvede svět do pořádku? Že potřebujeme pevného, spravedlivého, silného, milujícího krále? Jehož pohled nás povzbudí, jehož ruce léčí. Tak jsme ve chvíli v rozpacích. Naštěstí si Ježíš všimne našich rozpaků a jako citlivý, dobrý král řekne ale, tak pokračuje dál. A to slovo ale řekne ne, a pak řekne ale, a to slovo ale najednou dýchá úplně úlevou. To slovo ale v sobě obsahuje naději. Přesměrovává náš pohled ze slepé uličky, kam jsme se koukali, kam jsme ukázali prstem a řekli Ježíši, tak už? On říká ne. Ale. A tím ale vlastně nasměřuje náš pohled někam jinam. Co bude za tím ale zní? Dostáváme se k nejkrásnější pasáž textu. Ale přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde a budete mi svědky v Jeruzalému, v celém Judsku, Samařsku,
až po nejzaší konec země. Dívali jsme se na svět, který nefunguje. A pak jsme se podívali na potenciálního krále, který by s tím mohl něco udělat. A on nám řekl, že ještě ne, a nasměroval náš pohled. Kam? Na tři oblasti. Říká nám ne já, ani ne ty, ale vy. A já ve vás. Tady budu něco dělat. Já ve vás, můj duch ve vás, bude to, co změní svět. Jen se rozhlédněte okolo sebe na ono vy. Nejsi to ty sám, jste to vy spolu. Duch svatý přijde na ty, kdo jsou spolu. To ve vás bude hmatatelně přítomen Pán Bůh v duchu svaté. Podívejte se na ty, kdo sedí vedle vás. Rozhlédněte se. Protože to jim Ježíš říká, vy, na vás přijde, na tebe a na toho, kdo sedí vedle tebe. A dokonce i na toho, koho tady nemáš rád a kdo sedí na druhé straně, třeba tady, takové vztahy mezi námi jsou. A nebo i na toho, kterého vlastně vůbec neznám a nevím, jak se jmenuje, je to trapné, protože už 3 roky se tady vídáme a nevím, jak se jmenuje. Je to jedno, na nás společně. Jestli chceš vidět Boží moc, Božího ducha, tak se dívej na nás. Tedy ne já, říká Ježíš, ani ne ty sám, ale vy a já ve vás. A co se stane? Přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde a budete mi svědky. Budete mi svědky. Budete vyprávět mé příběhy, ale nejen to. Myšlením, slovy, činy, pohybem, chůzí, pohledem, pozorností, emocemi, celým čím vy jste, budete odrážet mě tady na zemi, protože já budu ve vás. Budete mými ústy, budete mýma rukama, mýma nohama, mým tělem, jehož já jsem hlavou. Tak to bude. To změní svět. Budete mi svědky. Evangelia. Každé evangelium se vlastně k tomuto textu vrací, každého popisuje trošku jinak. U Matouše to Ježíš, nebo Matouš zaznamenává, jak to Ježíš rozpovídává, to budete mi svědky naprosto konkrétně. Říká tam, budete získávat učedníky, budete je křtít, budete je vyučovat a tak dále. Tedy ne já, ale my budete svědky a kam? Kde všude? A to je možná to nejvelkolepější, co tady Ježíš ukazuje. Říká jim, budete mi svědky v Jeruzalémě. To je to místo, kde se teďka zhruba nacházeli, respektive na kopci pod Jeruzalémem, nad Jeruzalémem. Takže v Jeruzalémě, tady kam až oko dohlédne, tady z toho kopce, kde stojíme. Ale pak i dál, v Judsku, tedy v těch všech okolních kopečcích, Samařsku. U nich taky, ach jo. Až na sám konec země. Učedníci si nedovedli představit planetu tak jako my z Google Map, takovou tu kulatou věc, zhruba kulatou, kde vidíme, jak je to celé velké. Oni vůbec neměli tušení, kde končí země, nebyli za mořem nikde. Je to pro ně naprosto nepředstavitelné, kam všude mají. Ježíš jim ukazuje, že má mnohem větší plán. Oni se ho ptají, Ježíši, už obnovíš vládu tady, v Izraeli, tam, kam naše oko dohlédne, tam v tom našem my, co my tady máme, v tom našem světě, kde vidíme problém. A Ježíš říká, to neřeš, já chci změnit celý svět. Celý svět. Já mám mnohem větší ambice a proto musíte čekat. Kdybych se chtěl stát jen izraelským králem, tak klidně můžu. Ale jestli se chci stát králem celé planety, tak to musí ještě chvilku trvat. Nechci království pro malé vás. Chci království pro největší možné vás. Tedy pro největší možné my. O to jde. Svět už nikdy nemůže být rozdělen na my a oni, protože všechno směřuje ke společnému my. Boží. K vládě Ježíše Krista.
Tak tedy Ježíš odpovídá na to naše: tak už, Ježíši. A odpovídá tak, že nás nejdřív trošku zahambí, řekne: neřeš kdy, řeš jak. A to skrz Božího ducha, který je ve vás, skrz vaše svědectví. A taky řeš kde všude, protože to království bude mnohem větší, než si tehdy dovedli představit a než si dovedeme představit my. Ježíš věděl, že nás nemění informace, ale zážitky. A tak, když to pověděl, byl před jejich zraky vyzdvižen a oblak jim ho vzal z očí. Vyzdvižen. Zkuste si zvednout hlavu pořád. Podívejte se tam úplně na sebe. Škoda, že nejsme venku. Jsem neviděl, jaký bude počasí. Tak to najednou je donutil pozvednout zrak vzhůru. Vstoupá nahoru jak horkovzdušný balón nebo dron pro vás modernější. Změní se v malou tečku na obloze, která se někde ztratí v mracích Boží slávy. Až se nám vlastně z toho zatočí hlava, názorně tak ilustruje to, co právě řekl. Jak moc se rozšíří jeho moc. Vždyť čím výš je, tím víc je vidět potenciálně. To jeho stoupání koresponduje s rozšířenou viditelností. Když budu takhle vysoko, tak se podíváte, co všechno vidím, nebo kdo mě může vidět, tak je to omezený my. Když bude ještě výš, tak je to větší my. Když bude úplně nejvýš, tak je to největší možné my, které ho uvidí, pro které bude králem. Před pár týdny jste mohli na nebi pozorovat zajímavý úkaz, světelný. Byla to řada družic vyslaných na oběžnou dráhu a byly tak kousek od sebe, byl to takový vláček a obrovskou rychlostí oblétají naši planetu a odráží světlo. A obrovská reklama pro pana Elona Muska, který tam poslal. Nikdy nikdo neměl tak obrovskou reklamu, tak globální reklamu, která by dosáhla úplně ke všem lidem, kteří vzhlíží k nebesu. Tak to Ježíš vystoupá co nejvýš, aby bylo vidět pro všechny. Věci mají nějakou hierarchii. A jestli je tady nějaká hierarchie, tak Ježíš je na největším možném vrcholu. Nejkrásnější bytost, nejmocnější v Matoušově evangeliu, ten tady tento vzestup komentuje slovy: je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Ale ve skutcích to neříká, ale ukazuje, abychom to zažili, abychom pozvedli oči a podívali se, jak vysoko je. Jiná evangelia ještě vzpomínají, že v tuto chvíli učedníci poklekli a klaněli se. Nemožné pro Žida, aby se poklonil člověku. Rouhačské, hříšné, zvrácené, nepředstavitelné pro Žida, aby se poklonil člověku. A učedníci padají na kolena, klaní se před Ježíšem, protože v něm opravdu zažívají Boha. Dneska v písních, které jsme zpívali, tak jsme vybrali právě písně, ve kterých se oslavuje Ježíš jako ten, kdo je vyvýšený, jako ten, kdo je velký a slavný. Protože pohled naší církve je pohledem upřeným vzhůru k Ježíši. Ale když už tak koukáme hodně vysoko, tak abychom nezaškobrtli, abychom se taky dívali pod nohy, tak se příběh zase změní. A když se upřeně dívali do nebe, díváme se upřeně do nebe, hle, jak odchází, hle, teďka je zase slovo hle, to znamená jako koukej tam, už nekoukej tam, hle znamená koukej někam jinam, hle, vedle nich stály dva muži v bílých šatech. A řekli: muži galilejští, co tu stojíte a hledíte do nebe? Zase nám, pravděpodobně to jsou tedy nějací andělé, aby to dostatečně odvedlo pozornost od na nebe vzatého pána Ježíše Krista. Proč koukáte do nebe? Učedníci si na to možná musí nějak odpovědět. No, proč vlastně? Když ne do nebe, tak kam?
ti andělé pokračují. Tento Ježíš, který byl od vás vzat vzhůru do nebe, přijde právě tak, jako jste ho viděli odcházet do nebe. Víte, jak se v tom textu pořád objevuje slovo viděli. Proto jsem to zkázal, nazval, kam se koukáme. Protože to je o tom, že pořád to mění úhel našeho pohledu nebo objekt našeho pohledu. Teď jim řekne poslední. A koukněte ještě jednou nahoru, on zase přijde. A tak občas, přátelé, koukněte nahoru, jestli už nejde. Jestli už nesestupuje jako král se svým královstvím tady na zem. Už jde? A ještě ne. Tak můžu pokračovat dál v životě. Vlastně se nám tady objevuje nové už. To už, které bylo na začátku. Už v tomto čase obnovíš království pro Izrael? Tak teďka znova, ale ptají se jinak. Tak už obnovíš království na celém planetě? Tak už? A ještě ne. Protože ta odpověď na tu otázku je pořád stejná. Není to vaše věc kdy. Neřeš kdy. Řeš jak. A tak nás tu nechává stát. Nechává nás tu stát celé natěšené. S touhou změnit svět. Nechal tu touhu po království hořet v našich srdcích. Vzkříšením v nás probudil naději, touhu, vášeň, dokonce možná i v těch z nás, kteří už jsme se přestali snažit změnit svět a přestali jsme doufat, že můžou být věci nějak jinak. Možná i v nás najednou znovu povzbudil naději. Možná se trošku tomu bráníme, protože už jsme cyničtěli. Možná už jsme se tolikrát zklamali, že nechceme znovu, ale znovu v nás probudil naději. Vždyť nám ukázal svoji moc. Dostanete sílu Ducha Svatého, on na nás sestoupí, tak pozorujeme jeden druhého, jestli už tady je, už je tady mezi námi, tady mám hledat Pána Boha, mezi námi, v nás. Potom se vrátili do Jeruzaléma z hory zvané Olivová, která je blízko Jeruzaléma ve vzdálenosti sobotní cesty. Když vešli do města, vstoupili do horní místnosti, kde pobývali Petr, Jan, Jakub, Ondřej, Filip, Tomáš, Bartoloměj, Matouš, Jakub, Alfeus, Simon, Šimon Zélota a Juda Jakubův. Ti všichni zůstávali jednomyslně oddáni modlitbě spolu s ženami, s Marií matkou Ježíšovou a s jeho bratry. Tak spolu s učeníky odcházíme z kopce dolů do Jeruzaléma. A jsme jiní. Jsme změněni zážitkem toho, co jsme viděli. Učeníci se změnili, víte jak? Co udělali, když došli za zavřené dveře zase? Co udělali? Modlili se. Možná nám to nepřijde překvapivé, ale učedníci se doteďka nemodlili. Aspoň nám to Bible neříká. Vždycky se modlil Pán Ježíš. Oni se jenom ptají, jednou jedinkrát se zeptají, nauč nás modlit se. Ale ta jejich zbožnost nic moc. Dokonce si za to vyslouží výtku od Janových učedníků. My se tady postíme a modlíme a tvoji učedníci to nedělají. Teď se modlí. To byla změna, která vstoupila do jejich života. Tak to je změnil ten nový pohled. Proč? Protože v té modlitbě vyjadřují změnu, která se právě teď udála. V modlitbě se všechny ty pohledy, ke kterým je tento text vlastně vedl, nebo nás vedl, tak se v modlitbě všechny spojují dohromady. Jak? Jsme to my, kdo se modlí. Komunita církve. Lidi, my spolu se modlíme a obracíme se směrem k Bohu v uctívání Ježíše, ale nejen v uctívání Ježíše. Přinášíme mu i svět a jeho problémy a nás a naše problémy. A tedy v modlitbě se odehrává všechno to, co se odehrávalo v celém tom příběhu. Díváme se do světa, který nefunguje a tak nás to vede k tomu, abychom se dívali na Ježíše a ptali se, tak už? A on říká,
Neřeš kdy, řeš jak. Chci změnit svět skrz vás, skrz sám sebe ve vás. A to učedníci pochopili a tak je to vedlo modlitba. A tak i my koukáme na svět okolo sebe a vidíme, že není v pořádku. Společnost, příroda, naše vlastní touhy nejsou vyladěny na boží zřád, skřípe to a dře, dochází nám, že nám chybí král. A proto obracíme pohled ke vzkříšenému Ježíši, tam se už obnovíš pořádek, už mi dáš úlevu, už budeš vládnout, už se vrátíš. A v odpovědi slyšíme dobrou i špatnou zprávu. Špatnou v tom, že nám není nic do toho kdy. Dobrou v tom, že přesměrovává náš pohled na zdroje pomoci, které jsou mezi námi. Na Božího ducha, s kterým se potkávám ve vás. Jak nás tento pohled může změnit? Může nás vést k modlitbám. A tak náš křesťanský život je právě o střídání těchto pohledů. Pohledu uctívání, pohledu přímluvných modliteb, pohledu do světa a jeho nefunkčností a pohledu do církve, ve které nacházíme Pána Boha. Ještě jednou uzavřu tím textem, který četl už Laďa s Efeským. Ten, který se stoupil, tedy Ježíš, je tentýž, který také vystoupil nade všechna nebesa. Proč? Aby naplnil všechno, co jest. Nejenom mě, nejenom mou rodinu, nejenom náš sbor, naše město, naši zemi. Vše. To je mise, která ještě neskončila. My jsme jeho svědectvím. Ten příběh ukončíme zde. A protože i učedníci zatím skončili jen u toho, že nevědí, co mají dělat, a tak se jdou modlit. My taky nevíme, co teda konkrétně máme dělat, tak se jdeme modlit. A příští týden na letnice se budou dít věci. Však uvidíme. Pojďme společně zaspívat píseň. Je to nová píseň, kterou jsme tu ještě nespívali. Vyjadřujeme v ní touhu ke službě, touhu mít stejné srdce jako Bůh a touhu dívat se k jednomu společnému cíli. Thank you.
co víc, když učedníci vlastně už čekali na příchod Pána Ježíše Krista, o co víc je ten příchod vlastně v dnešní době. Takže když věřím, že když člověk bude čekat, aktivně čekat na Pána Ježíše Krista a počítat s jeho příchodem, tak k němu budeme blíž a můžeme ho vyhlížet. Mám několik oznámení, které jsou důležité si připomenout. Příští neděli bychom se z Boží milosti v 11 hodin sešli znovu na tomto místě, dáli Pán, takže pokud třeba někdo o tom neví, nebo máte někoho, koho byste chtěli přivést do těchto prostor, protože vidíte, že tady ještě volné místa jsou, tak určitě můžete. Takže příští neděli znovu v 11 hodin zde na tomto místě. Další zpráva je termínová, rozloučení s Dalimilem a s jeho rodinou se bude konat 26. odpoledne večer ve sboru. Takže jste všichni zváni na to, když se budeme... I s jeho rodinou jsem řekl. Takže jste všichni zváni 26. odpoledne do sboru, kde se rozloučíme s Dalíkem a Lenkou. Potom máme potom máme jednu velkou radostnou zprávu. 21. června se sejdeme na kaprodromu a uskuteční se tam křty. Máme 5 nádherných mladých lidí, kteří budou pokřtěni. Je to pro nás velká radost, velké povzbuzení, když opravdu i v dnešní době se najde 5 mladých lidí, kteří touží být pokřtěni a odevzdat život Pánu Ježíši Kristu. To je pro nás starší takové nabití, dobití baterek, taková úžasná radost. Takže 21.6. se sejdeme na kaprodromu. Brigáda na stěhování Dalimila a jeho rodiny a Lenky se uskuteční 29.6. ve 13 hodin. Je to posunuto z důvodu, že v sobotu je celocírkevní konference. Takže Dalimil se bude stěhovat a prosím, kdo by chtěl a měl touhu mu pomoct. Nevím, jestli někdo přijde tím pomoct. Ale takže 29.6. zase června v 1 hodinu pomůžeme Dalíkovi se stěhováním. Dnes po bohoslužbě se bude konat porada k táboru v naší modlitevně, takže kdo je nějakým způsobem zaangažován v letním táboru, tak nechce, prosím, přesune do naší modlitevny. Potom bych měl jednu prosbu, až se rozejdeme, tak by bylo potřeba toto místo znovu z důvodu hygienických, aby se našlo pár dobrovolníků a aby jsme tady očistili a vydezinfikovali lavice a místa, kde jsme se dotýkali nebo kde jsme seděli. Takže kdo by měl touhu nám pomoci, tak ať tady zůstane a musíme to tady trošičku vyčistit a vydezinfikovat. Kliky, lavice, stůl. Co se týče sbírky, tak kdo by měl touhu přispět na chod a provoz našeho sboru, tak dneska nebude chodit košíček tamhle na vás čeká vzadu u vchodu nebo u východu, jak chcete, takže bych vás poprosil, kdo chce přispět, tak může přispět. No a rozloučíme se společně se skupinkou Písní apoštolská. Peace.
Prosím, abyste povstali k závěrečnému požehnání. Bůh je tvá záštita. On je ten přepevný hrad. V něm jsi skryt. Přejeme vám krásnou neděli a těšíme se na další svobodné setkání. Děkujeme.